Dobrý večer. V našem pravidelném přehledu se vystřídalo už mnoho programových typů, ale jeden zde ještě nikdy nebyl diskutován. A tak mi dovolte, abych mezi námi přivítal hlavního šéfredaktora pro televizní přestávky, doktora Lumíra Práskala. Dobrý večer. Doktore Práskale, než přejdeme k dopisům, které přišly na vaši, na naši adresu, já jsem si tady dovolil udělat stručný výběr. Mohl byste nám říci něco bližšího o vašem oddělení? Doktore, to jsou jistě závažné argumenty, ale já myslím, že to nemusíte brát tak ze široka. Kromě toho, já jsem vedoucí. No to jistě, doktore Práskale, to víme, že jste vedoucí. Už dlouho, že? Ale já jsem myslel něco bližšího o vaší práci, o vašich problémech. Jedná se o televizní přestávky. Mnoho lidí tuto naši práci podceňuje. Hledí na ní, řekl bych, jaksi s despektem. A já bych jaksi na adresu těchto řekl toto. No, to bude nejlepší, ano. Podívejte se, my máme štáb, jaksi v televizi, který čítá CCA, tedy jaksi cirka CCA, 30 lidí. A teď si uvědomte laskavě dneska bohužel nic. Kolik přestávek ta naše televize odvysílala. To je nepoměr. No, doktore Práskale, já v prvé řadě se přiznávám, já se trochu bojím. Já jsem v redakci nový, oni mě upozorňovali, že rozhovor s vámi nebude jednoduchý, že jaksi máte spíš lepší písemný projev než ústní. Ale tohle jsem nečekal. To
To prosím pěkně, to je na jednoho moc. To jsou šoky na hlavu. Hlavně F, kdybyste nezařazoval laskavě, to mě děsí přímo. Jinak v zásadě s vámi jistě souhlasím, přestávky jsou důležité. Mají, abych tak řekl, svoji platnost, že? Podívejte se, to jste mě nalil. Já ne, když jsme ani spolu nikde nebyli, to není ostatně mým zvykem. Vodu. Vodu, kam bych vám lil vodu, co pak se malé děcko? Do mlýna. No to snad, no. Víte, ono se řekne přestávka. Ale vždyť si uvědomte její základní jaksi funkci. Co je? Vám něco je, doktore? Co je její základní funkcí? Její základní funkcí je odech. Odech, nebo oddech. Nám například od 20 hodin 0,5 minut do remi fa. Do 21 hodin 30 minut běží napínavý film z drsného prostředí. Pardon, doktore, že se osměluji, kdybyste to vzal rychleji, prosím, a souvisleji a rychleji. Pardon, vy někam něco signalizujete? Vždyť jsem snad zase toho tolik neřekne. Od 21:30 minut. Jestli dovolíte, abych to rovnou sečetl. Od 21:40. Nám běží opět nesmírně zajímavý program. Ano, to je vůbec zajímavý den, doktore. Čili já mám vlastně 10 minut na to, abych jaksi ty lidi jaksi psychicky vzpamatoval z toho, co viděli předtím. A psychicky je připravil na to, co uvidějí potom. Čili já mám 10 minut na to, abych ty lidi dostal do konvice. Kam to? Do kondice. No to musí být těžká práce, doktore. Já jsem rád, že to potvrzujete. Možná by vás zajímalo, co tomu říkají diváci, co píší. Děkuji vám za nevšední zájem. Já myslím, doktore, že budete mít radost. Víte, zdá se, že televizní divák tak už nějak pochopil, že přestávka je pro něj z televizních pořadů nejdůležitější. Tady nám například píše Karel Bukvice z Trhových svin. Tuhle jsem se díval na televizní pořad a už jsem se nemohl dočkat přestávky. Také manželka mi přikázala, abych ji na přestávku určitě vzbudil. Nesklamali jste nás. Vaše hrající si koťata, něco tak výjimečného a perfektního, že by si tento pořad zasloužil lepší a hlavně delší vysílací čas a více reklamy. Váš Karel Bukvice. PS, manželka se nepodpisuje. Spí, protože běží hlavní program. Chce být čerstvá zase na přestávku. Tak co tomu říkáte, Práskale, doktore? No to mě teda potěšila, ta Bukvice. Ano, to je dobře. No podívejte se, my se jaksi do bu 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 bu. Hudry, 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 hudry.
Už mě nestrašte, doktore. Raději mi řekněte ten nápad s koťaty. To byl můj nápad. Ano, a jak k němu došlo? Já si povídám, mám to topit, nemám to topit. Tak jsem s nima zatočil. Chcete říct natočil? Natočil. No, doktore, já myslím, že to byl šťastný nápad. Dokladem jsou hned další dopisy. Tady nám například píše Jiřina Rovná, Plošinová z Prahy 6. Děkuji vám za vaši přestávku s koťaty. Na vaše koťata se dívám raději než na svoje koťata. Tolik tedy Rovná Plošinová. No, to mě potěšila, Plošina. Ano. Podívejte se, my se jaksi do bubu... Ano, to už tady bylo, doktor, už opravdu mě nechte na pokoj. Do budoucnosti budeme snažit získat... pro naše přestávky delší vysílací časy. Ze současných 5 až 10 minut, já bych se chtěl dostat na 10, 20, 30. Narodil se prce. Já prosím, opravdu nerozumím, proč nám to říkáte, nebo... V dětství jsme měli takovou říkačku a mě se to teďka vybavilo. No, tak to nevadí, tak dobře, tak pokračujte, doktore, no. Mám? No jistě, no, co s tím, no, rychle pokračujte, prosím. Je to jedno. Prsková šla, provedu. V těch přestávkách samozřejmě pokračujte. Chytla prska za nohu. Prce křičí. Šťastnej člověk. Mě za nohu. Tak mě se to vybavilo celé. Ano. Celé dětství. Ano. Já jsem slyšel, ano. To je dobře, doktore, že se vám nevybavilo něco z puberty, že? Tam už byly ty říkačky podstatně horší, pokud vím. A víte, vždy vzpomínám. Ne. To bych tady rozhodně nepřednášel. Já myslím, že byste se měl vrátit k těm přestávkám. Zůstal jste u 30-minutové. 30? Ano. 40, 50, 60 ano. Minut. To je dneska prakticky už hodina, že? Ano, správně, to je hodina. 70, 80, 120 voltů. 120 minut, ne? Vám se zase něco vybavilo, ne? A co, prosím? Oni mě doma předělávají elektřinu na proud. Cože? Z 220 na 120. To je nesmysl, když tak ze 120 na 220. To je normální rekonstrukce pražské elektrické sítě, ne? No co? Mě předělávají síťovku takhle. Z 220 na 120. A proč? No přeci vám k tomu něco řekli. Přeci nepřišli do bytu s majzlíkama, ne? Přišli tam s hajzlíkama. Co říkali? No tam ten největší hajzlík, ten říkal, že proje to tím, že snad nějak strašně žeru, nebo co. Takže vám budou dodávat aspoň dietní proud. No prosím, je to možné, tak dokončete myšlenku, doktore, jestli to půjde. 120 voltová přestávka. Minutová. Minutová přestávka, to je jaksi dneska už ideál, jaksi nejen náš, jaksi ft, v televizi, ale i a. Konečně jste se našel, doktore. Ale i ideál diváka. Ano.
Čili jestli vám dobře rozumím, práskající doktore, měla by se podle vašich slov stát televizní přestávka hlavním večerním pořadem Československé televize. Takže vlastně diváci se mají na co těšit. Tak to bude skutečně tak vám děkujeme. Thank you.